Nikdo mu to neřekl, ani hrozba plameny pekelnými nezapaluje nitro k dobru. Zkazatele karatelem, povídka pastorálem. Luther někde hovoří o zlých myšlenkách, jejichž příchodu nemůžeme zabránit, ale které můžeme nechat stát před prahem. Mnohokrát jsem z této věty čerpal útěchu. Vůbec není na škodu, když si někdo v chrámu svatyni trošku zdřímne, protože do něj tak jako tak vchází vše nadsmyslové. A někdy dokonce lépe, než prochází-li to nedokonalým rozumem. Vždyť v tom největším kostele, jímž je celý svět, posedávají mnozí lidé ve sladkých dřímotách. Někdy třeba celý život. A přesto i tak v nich působí cosi nesmírného a jednou z jeho působení vzejdou plody. Christian Morgenstern. Za jedním hypermarketem, jednou dálnicí a jednou studánkou, 2 prázdnými kapličkami, 3 kapličkami s obrázkem či soškou, 4 pastvinami ovcí a krav, 5 benzinovými pumpami, 6 potůčky, 7 malebnými kopečky, 8 penziony a 9 lipami ve strmé aleji schlíží do podhorského kraje ze svého vršku přívětivý kostelíček s paňatou věží. I rorýsy tu zahnízdili, ani zvony je neruší. A proč taky, když čistí a požehnávají prostor, podobně jako rorýsy, kteří se ve skupinách hbitě prohánějí okolím a čistí ho od hmyzu, který se zobávají, jiřičky a plaštovky to umějí také. Rudolf Steiner napsal, že ptačí zpěv stoupá éterem k nebesům a vrací se z nebes zpět, k zemi s novým, znásobeným požehnáním. Vida. Krásný námět na meditaci v přírodě. Náš kostelíček měl donedávna svou podivnost, pararitu, ale tak to vnímali jen náhodní hosté. Jistá věc je tu mátla. Ba odrazovala. Kvůli ní odtud neobeznámení návštěvníci po bohoslužbě odjížděli znechuceně. Jiní kroutili hlavami, další si vrtěli prstem v uších domnění, že špatně slyší. Zdejší farář sice mluvil hlasem tu zaníceným, tu hladivým, jeho oči laskaly pochopením, zamyšlením i úsměvem, ale nebylo mu rozumět. Hůř slyšel a tím i hůř vyslovoval. Huhňal prý ale odjakživa. A přesto starousedlíci naslouchali s devocí a soustředěním. Bylo tomu už tak. A bylo tomu tak už mnoho let. Myslí mu visely přikázání na rtech, spíš na celém obličeji. Ba na celé bytosti. Jak s ním na chvilku povyšla před kostel, aby nerušilo. 2 ministranti, venku kluci nezvedení, konali zde po boku starcově důstojně svou roli. Cítili tu mnozí cosi, co bylo podivuhodné. Když velebný pán dohovořil, byli v něčem jiní, i když jeho slovům nerozuměl. Snad to nebylo ani třeba. Poznal, že lidskou duši nelze léčit tím, co někdo říká, ale tím, co je. Jaký to byl rozdíl, když někdy nemohli přijít, nebo tu byl zástupce, anebo když jim to naopak vyšlo a pobyli na bohoslužbě s ním. Věděl, říkal a lehce doporučoval víc, než co ho učili na bohoslovecké fakultě. Církevní dohlížitelé by to asi znepokojilo. Lidé nemuseli každé jeho větě dobře rozumět. Přesto se domů vraceli se svátečním pocitem. Stišení, dotknutí, čímsi posvátným. Zdálo se, jako by se slova páně farářova také nejprve kam si vznášela a jejich esence se vracela dolů, ještě víc požehnána. Tak jako zpěv ptáků, kde pak. Tady se nepěstovalo jen to nedělní náboženství, aby se neřeklo. Četli si i doma,
A pak si o tom spolu popovídali, jen tak, pod stromy. Nikdo za celé ty roky panu faráři ani nenaznačil, že mu přikázání není rozumět. Byli tak neteční, že jim to bylo jedno, to by sem nechodili, nebo v tom naopak objevili bezděčně cosi cenného? Odpověď se vyjevila, když kněz zastonal a přijel ho zaskočit mladší kolega. Lidé se rozcházeli, neuspokojeně, rozpačitě. Kritizovat si ho nahlas netroufli. Ani by dobře nevěděli za co. Byl pro ně asi moc nabádavý. Držel se jen toho, co jako bohoslovec vystudoval.